Mimo obraz vás ze čtvrtého BBO malého dubnového turnaje, který se hraje klasicky, zdraví Jiří Borovec. Na pohodovém hauzovém mazání padala zajímavá čísla. Tak třeba Jarin Lorenz, česká bowlingová superstar, si málem hodil perfect game, ale 299 je taky skvělé číslo. Po kvalifikaci se opět rozdávaly pro každého hráče ceny od partnerů turnaje. Zcela výjimečně si vylosovaní vybírali ceny sami a možná tento systém na příštím malém květnovém turnaji zopakujeme. Co se týče šťastné plechovky, tak vylosovaný nához 243 nikdo nehodil, takže v květnu plechovka nabobná na nějakých plus minus 1300 korun. A jdeme dál. Čtyři kvalifikační hry rozhodly, kterých 16 hráčů si to rozdá na tři hry od nuly v semifinále. Z něho do finálka šla polovina, tedy 8 hráčů, kteří to mrskali opět od nuly, včetně handicapu, na bleskové dvě hry. No a byla to řežba. Vašek Košata odstoupil kvůli zranění a ostatní bojovali jako lvi o konečné umístění. No a jak to dopadlo, už víte. Na stupni nejvyšším stanul hráč ze začátku reportáže, Jarin Lorenz. Nebo to sice jenom okuželku, no, ale i tak. Pohodička mazání. Ale nemá křesílko, to mám já. No, na to už čekám 2 roky. Tady. Měl jsi tam parádní hru v kvalifikaci. Náběh na 3 kilo. Poslední hod. Co se stalo? Nic, trošku jsem tomu přidal, zrychlil jsem, no. Kolo zajela sice do kapsy, ale špatně, no. Prostě umí hovno, no. No ale šampíčko za 299 taky dobrý. Jo, furt je to menší hovno, než co hodil Zdeněk Žabka, takže pohoda. Tak to už je úplně všechno z BBO malého dubnového turnaje. Bylo to dramatický až úplně do konce. My se uvidíme příští týden, ve středu hrajeme dvojce a prostě se uvidíme nějak, takže si mějte fajn a tady se podívejte na smutný miminko, skončil asi až kolikáté? Nevím. Já ti to řeknu. Pátej. Nároďák, on je unavený. Zase na reprezentanta jsem tady zahrál velice dobře. To je fakt? Už nevidím ten průměr, ale to je jedno. 208,5. Na národní výběr je to výborný, úplně super. Kolik to se vybrač? On chtěl nějaký korunky vyhrát, aby měl na turnaje. Mm-hmm. A na iphone. To ne, na hruška foun ne, potřebuji na jiné věci, furt šetřím jenom na výlety a takhle, jo. Tak miminko. Ahoj Týno. Ahoj Týno, kdo je to Týno? Co, kdo? No tak jako po mojí sestře vlastně druhá nejlepší holka ze Slovenska. Co s ní máš? Já? Zatím nic, teda aspoň o tom nevím, jenom se myslí byl Bavoráka, takže musím šetřit. Aha, tak jo, tak zdravíme na Slovensko, zdravíme Týnu. Dobrý den. A v sobotu. V sobotu, nevím, co je v sobotu. Když to přežijeme. Dobrý, no. Tak jo, tak si mějte fajn a nazdár. Furt se mi chce brojit. No, furt, buď smutný miminko, no. No, tak už ukončíme už. Jako. Nechci, já to nechci ještě bojit. Tak tady, proč se mikrofon a buď tady, já už jdu. Nazdár. Dobrý, už můžu domů konečně.